Nazdar lidi, vítám vás u dnešního videjka, kde uvidíte ty nejpovedenější hry z turnaje. Tenhle turnaj, v kterých jsem hrál úplně s random lidma, nikdy předtím jsem s nima ještě žádný turnaj nehrál. Nebyli jsme nijak sehraný a na to, jak to dopadlo, tak si myslím, že to dopadlo skvěle, protože přece jenom byly to naše první trio hry. Pojďme se usaďte, vemte si něco dobrýho k jídlu, dobrýho k pití a pokud byste mě chtěli podpořit, můj kód je alkan_ a jdem na videjko. Hej, nejsou to arény. Hej, nejsou to arény. Hej, nejsou to arény. Jo, to jsou arény, no. No tak líbujem. Líbujem, no. Ježiš. Co? Co? Já tam jsem. Minus 80. Aha. Možná jde rebootovat. Jo, rebootuje. Tak můžem? 3, 2, 1, teď. Knock, dobrý. Kola, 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 soustřeďte se na kola. Já nemám nic na to. To nevadí. Jeden to strašně low. On mi. Dostal, je stra... má vaň. Vedle mě. 18 vaň. Dead. Jo, jsou. Jo, jsou tam, tam. Vlevo. Knock! To je napravo. Nemá shieldy. 40 dobílej. U mě. Greg u tebe. Dead, u mě dvě. Nice. Hej, tady lidi, můžem? Počkej, dám snipe. Nemám angle. Neříkám to na 100%, počkej, ať jde dolů, už jsou pryč, já, už jo, ví, nás, ví. Neví. Nice. Obstav ho a shakeuj. Jděte za to. 32, to je jiný tým, ale to je jiný tým, to je jiný tým. Mě odhodil, je nahoře. Krek? Nemá shieldy. Jo. Tady je. Oni zdrhají. Jo, oni furt zdrhají, ale... Já dám snipe, on mě neví, maybe. Oni jsou špatný. Počkejte. Kámo, tyhle. To zabijem. Já dám snipe. Tohle si myslím, tak jsem nejhorší. Nice. Musíme dát shake. On plavou tam. Pade. Vzor na snipe. Vlevo je další. Jo, shakeuj. Je tady. Tady. Je zdrhají. Tady. Tady solo, maybe. Aha! 35? Double? Triple? On to lead vlastně, nebo já nevím. Ne, já ho zabil, ale mám u sebe jednoho. Ten u tebe? Jo, ten u mě je odsaz. Bacha jsem, my high, bacha. Greg? A on mi dal lucky 200. A další tým někdo střílí. Jeden má do bílejch, jo, yellow. Jo. Ta růžová. Tak je to 2v2. Mám slova. Dead. Dávám si shieldy. Je u mě. 50 matka. Alka, ne, split. Jo, split, tak počkej. Pojdeme rychle do zóny, no. Já musím takhle. Pojď. Jo, on je tamhle za náma, já myslím, že... Mhm. 50. On nevypadá moc family. Dead. Jdu si pro matro, máš tu zlatýho spase, beru. Mám už. Mám si ho, já se ho popnu, nebereš ho, ne? Alka? Neberu. Minus 61. A pojďme, musíme jít. Pojď, já udělám asi. Máš ho wave? Mám. Tak pojď to udělat tady. Nice. Opět za mnou, jo? Tady campfire, asi na campfire. Nice. Samo spam. Co to je? Tip. Nemám matro, kámo. Už jsem neměl matro. Ty kr***o. Nemáš shieldy? Další crack.
Knock, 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 knock u záchoda. A další, další. Já jsem dostal krem. U mě last. Dead. Rychle raz. Crack. Další tam. Nice, on byl solo, chudák. Rift, teď riftli, když tak v zóně riftli. Takže budou low, jo. Knock. Další. 23. 50. Já nemám přímo střílel, 17. Má granáty. No kde? Tady je, u mě. Máte tu laserovku, kdybyste ji chtěli. Jedu tady za kempy do kaře, zkusím dát snipe, jo? On tady půjde a oni ho holděj. Už je. Jo, jdeme. Pare do bílejch. Všech. Já chci vidět, co má u sebe. Nemáš shockwavey? Má, kámo. Má. Dobrý, pojďme. Bacha nahoře, jo? Já vím. Hej, my slyšíme. Počkej, já jdu nahoru. Jo. Mám high. Nice. Nebo? Já nevím. Ne, počkej, ne, teď ne, ale počkej, budu mít. Mám high. Ale chci podkopat. Já si taky myslím. Fakt? Pojď dolů. Du. Jo, máme high. Ty jsi vole podkopal, uj. Má, držte si ho, jeden dostal 37. Aha, tam. Jo. Počkej, podkopávaj. Držím, spojil jsem to. Knock. To dělává. Já mám 380. Je na háji, jo? Protože on se odhodil tím. Já potřebuji nějaký matr. Na. Ten náš tady ten celý box. Dubaj jsme háji, no. Já nemám. Postav se k němu. Já nemám matra. Běžte spolu, běžte k sobě. Splítím mu možná. Hele, jsou poslední čtyři, jo? A nebudou spolu. Všichni. No, jedno trio. Soustřeďte se na to trio. Spamuj ty rukavice. Oni nebudou mít matro. Spamuj rukavicema. Máte proti sobě trio teď. Nice. Spamuj. Nahoře. Jedno se mnou kubíte, to raž se okvědně. Je tam. Zadal se bohu. Ať mám ten kill, ať už je na zónu. Matro. Nice, dobrý, máš něco. Máš 400 jo? Matra. A máš crash pad, no? Big shield. Měj se box a big shield. On na něj hází ty. To bude dělat. No. To on jich nebude mít už moc. Já bych si na big albit. Musíš sprayovat. Nice. Má ještě jeden, jo? Bacha. Aaaa, škoda. Nevadí. Já to mám taky dva. Jednou mám noklýho. U mě dostal. Musíš tři bajt, to bylo. Knock. Jsou tady dole. Jsou, jo. Jo, jdu tam. Tady máš minus 60 do bílejch. Nemusíš tady fighty, to je vidět. Ty vole, jsou špatný. Já bych vzal auto, mám. Spíš utekl. Já bych sem utekl prostě. Tak jako, tak jdem, zdráma. On nemá mat. Hej! On se dělám nevystavky, on na modernu je. Jo. Alkan má bacha na moderním. Stav. Bez šance, takže budu pushovat. Zkus utéct, zkus utíkej. Máš dost vatra, teď utíkej. Mám pampu. Jsi teď na high? Jo, ten má 30 minus. Knock, ne? Jo. Knock? Fajn. Nemáš shieldy jedna. 60 nemá shieldy. Dvakrát crack shieldy. Oni mají všechno. Myslíš? Zdrhla asi. Jo. Nemá shieldy nade mnou. Dobilý. 95. Knock?
No, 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 no. Last, tím pádem. Mám zeď? Bad. A počkej, další. Co dělám? Možná je solo. Jo, vypadalo to tak. Jo, vypadalo to tak. Jdeme všude potišku. Crack. Má do bílej 20. Ode jsou tady, bacha. Vidím jednoho jenom. Skočil dolů? Skáči dolů. 33. To můžem zabít, no. Další 33. Jdou ze strany. Nice, chudák. Já se usadit glidnout. Bacha, bacha, běž pryč. To patná. Já se utíkáme, zaplesu do nějakého fightu se musím zaplest. Pojďme k těmhle. Oni pušují jenom prostě. Nemá shieldy. Nebo někdy, nebo někdy. A! Off archer. Kam? Nice. Já jsem asi dead. Hraj na sebe, jo? Hraj na sebe. Chilluješ? Ne. Já vím. Já jsem pinkl. Jo, jo, jo. No. Nice. Fóně? O ne. Poslal jsem zabizla. Vydrž, vydrž. Mám knockdown. Mám kill, nice. Já nemám matro nic, kámo. Tak by. Ne, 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 to ne, to... Já zkusím tady někoho zabít. Už je v zóně. No, jsem neviděl. Už ho nezvládám. Bacha, bacha, bacha! Nevím, tam nejde položit, tak tam vždycky chodíme na sobě. Já se potřebuji být, nemáš jedně, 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 Nemám, oni to, oni... Sorry. Mě dal bolestiště krek v letu. Kam, já nevím, kam jsi skočil. Vy se nemohli, já jsem... Já se jo. Jo, jo. Nice. Ještě je? Ma nemáš matro. To 70. Tenhle layer bych držel, kámo. Mám na tebou play. Vidíš? Pěkně, tyhle rychle. Nice. Máš 10 HP. Já vím. Máš hrůzy moc patra. Nice. Rychle se ho zabiju. Hrůzy moc patra, jdi nahoru. Musíš se dostat nějak nahoru. Jo, bacha. Ola. To děkuji. Ne, zase. Knock. Nemáš shieldy? Crack, crack. Oba dva nemáš shieldy. Musím dát. Má... Knock, další, no, no, no. Další. Healuje se. Jde se healuje. Pod váma je. Máš crash pad, Jalka, nespoň crash pad. Pojď, nemáš shieldy, běž do něj. Já budu záda. Alkan, healy. Máš na shieldy. Crack. Alkan bere kartu. Dead. Nice. A ne. Proč by to dělali? Jo. Fuck. Inspirovala
dostali se, bro. Kámo, oni mi tam hodili 4 ty nádrže. Jsou všech. Jsou zík, pojď, jo. Nice. Nice. Už na lodi, už na lodi, dá se kill, pěkně, to dělej. A ah, škoda. Ale top 8 jsem dal. Ještě. Počím, já měl to pěkně ještě. Jo, ví. Oh, minus dalších 30. Dostal jsem. 20. Dostal za 50, ano. Shockwave nul nahoru. Má high. Má. Já mám se shockwave nul. Počkej, tak já ho editnu, Vem high, jo. Má další hajt zase. 40. Tam je zavol. A další. Boxněte. What the fuck? Pojďme padnout na ten trak. Když sem nikdo nepadá. Ne, oni padaj tam, padaj. Oni nás kontestí prostě. Tam není zbraň. Jdou všichni tři na ten barák. Já nemám zbraň, kámo. A tady má jeden auto. Zostal ding, má jedno, další ding, má jedno. Ok. Nice, já ho zabiju. Já se dead. Oh. Já žiju, ale nevím jak. Ty vole, já jedu pro tebe, jo? Ne, nejedu. Už jdu k vám, ne. Já jsem dead, no. A neudělám nic. Já mám zbraň bez návu. Ne, nechoď tam. Dává shakedown. Na děr pušujou. Mě? Jo. Yeah. A pak se musíte nějak mnou. What the fuck, kámo? Auto. Dobrý, nebudou vědět, kde to. Můžeš to pak obejít. Oni nešejkli? Nešejkli, kámo, nevědí, kde což. Možná stihneš i kartu. Jestli i mojí kartu stihneš, no. Takhle jdi, takhle vodou. Jo, obejdi to, jo. Ne, počkej, ne, nechoď, já ti neviděj. No, oni hledaj. Dobrý. Nice. A ještě mám kill. Já mám z toho kill. Dva, ježiši. Dostali snipe. Knock. Pojď ke mně, Kuba, nice. Jdu k tobě. 30, nice, a ta nad tebou dostala 30 do modrých, jo? Jo, pojďte ke mně. Jdu. Jsem u tebe. Já schudel. Dobrý. Jo, tak ty vole, musím takhle. Pojďte. Jo, tohle, dobrý. Já jsem dostal crack. Tohle server. Já chill, já jsem postava. Jo, jo, tak pojď. Jo, tak asi chill. Jsem za tebou, Kana. Jo, pojď. Ty za mnou. Já myslím, že mám hodně. Já jsem za okrej. Pojď, jsem v zóně. Jsem v zóně. Půjdeme tady. Jo. Ne. Zada. Oh, 8 zase. Ale jsme okolo top 1000ky, no. Škoda těch 3 her, no. Ale vadí. Už to refreshu a to, no. Dík za hry, jo. Čau. Já si myslím, že docela v pohodě jako gamesky.